Petru zdar, vídám všechny milovníky jeseterů. Dneska jsem na Labi, čtvrtý den zakrmování na jesetera. Opět, už jsem ho chytil, video pak pošlu. A ukážu vám, jak jsem ho chytil. Hodně se mě pořád ptá, jaký je pořád rozdíl mezi prostě rybníkem, pískovnou, řekou. Tak teďka ukážu, jak to přesně na řece dělám. A myslím si, že to vyplatí. Prostě už třetího jesetera mám z řeky, minulý rok jednoho, letos dva. Tak vám dneska ukážu, jak na něj. Počasí dneska není moc vlídný, ale pořád lepší tohleto než ty 40 vedra, to ani nechytám. Tak ukážu, jak na to. Nejdřív zakrmení. Kýbl a dávám sýrové pelety. Halibut pelety. Do toho ještě přidávám boilies přímo na jesetery. To vypadá takovýhle kuličky. Krásně vonavý, to bych sám možná snět. Většinou se to je půličkou, ale dneska to prostě už jesetera máme, tak se s tím nebudu vůbec smazlit. Tak. Tak, to sypnu mini peletkama sírovejma. Booster, halibut jeseter. Zalejeme. Tak ty dva panáky maximálně 3 stačí, si myslím. Zastříkneme jeseter lososovým olejem, pardon. Jako na jesetery, ten se mi fakt dlouho stečil, to fakt funguje. Zastříkneme. Zamícháme a uvidíme. Druhou věc, co si dělám, tak já lovím na těžkou, ale i s krmítkem. Průběžná montáž, pak ukážu. Tak si míchám i šrota. Taky ukážu. Přímo na jesetery, šrot. No, method mix, jak chcete. Nasypeme. K tomu přidávám opět ty mini sýrové peletky. A i mikropeletky halibut. Ty jsou opravdu mikro. Můžeme trošku víc. Opět kápnu trochu boostu. Zamíchám. Kápnu i trochu lososa. Zamíchám, nechám nasucat. Tohle na zakrmování, tohle do krmítka. Fakt funguje. Teďka co pod háček. To dávám. Moje montáž. Já lovím s průběžnou. Takovýhle krmítko na trubice proti zamotání. Korálek gumový. Rychloobratlík, rovnátko k obratlíku, šňůra a dávám síropeletu. Dneska se taky chytnul na síropeletu jeseter. K té peletě dávám vždycky ještě
takhle. PVAčko. Takhle nahazu. A do krmítka použijeme i toho šrota. Tak. Takhle nahazu na laby, na jesetera. Jo, osvědčilo se mi to už prakticky třikrát si chytil, 3 mám, takže takhle já nahazu na jesetera. Fakt funguje, můžu každému doporučit. Buď je to od Big Biteu nebo od LK Bytes, buď Hollywood nebo sírový pelety od LK Bytes. Funguje obojí, vždycky záleží na tom, jako má jeseter na náladu a chuť. Jo, a to zakrmení, to bych doporučil fakt každému, to fakt funguje. Zakrmoval jsem si tady každý ráno, ten kyblíček a půl tam vždycky naházím, jedu pryč, dneska je 5. den, takže dneska opět hodinku, 2 jsem tomu dal a zaplať pánu přišel. Takže pak vám pošlu video s jesetrem od Labe, nacházíme se u mě na Labě v Polebradech. Dneska jako super den, zaplať pánu, když přišel. Všema přeju hodně úlovků, hlavně jesetrů pěkných a sejdeme se zase někdy u vody. Kdyby něco, pošlu zase nějaké vychytávky, jak se loví, co kde a jak a příště vám ukážu třeba toho ještě víc. Jo? Mějte se a hodně pěknou úlovku. Mějte se a zase někdy u vody.